mě poser. Ona je blbá, já dělám intro, ona tam jde za Endermanem. Čauky, mňauky, I guess. A čusík busík. Já jsem Kora a tohle já. Sašík pašík, jenom Sašík. OK, a dneska tady budeme dělat jako v Minecraftáckovém světě, vole, jako pravý mindři. Takže Sašo, řekneme jim, co dneska budeme dělat a jak to budeme dneska dělat. No, takže někde tam v lese si postavíme farmu, podle mě to zatím... Podle mě někdo tady. Jo. Takový fajný spot. Tady někde si uděláme malou farmu, můžou tady být prasátka, slepičky, všechno, kravičky. Ty vole, na to skřipla. Tam byla creep. Tam byl a tady další. Jdi od něho. Nebyla tam pojá. A vlastně prostě farmu, dá se říct. Já půjdu do minu a jdu majnit. Víš, co bychom potom mohli udělat tak z prdele? No, helmu to ani helmu nevím, že mám. Nevíš, že máš helmu? Nevím, že mám. Když tak nahoře jsou, ne? Ty. Já tam mám na těch stánkách, potom tu ciber. Jo, já vím, já mám jenom ještě z toho, jak jsem byla v té... Village, jo? Jo. Můj bože, mám iron. Tak super. Dobré. A jo, to hodně, vole. Já jdu... Tak ne. Ani jedno z nás nehrajeme, že jo, na počítači, protože to by úplně nešlo. Netolčky, no, tak skvěle. Ne, sakra. Co zas? Nejde? Vole! Ale mám strašně malá hápečka. A end. To prdele. Mám první krávu. Čau krávu. Máš první krávu? Mám první krávu. Tak jedu zase, vole. A teď mám malou krávu. Já vezmu nějaký, máme ještě nějaký ladders? Ne. Myslím, že ne. Já si vezmu jenom nějaký torčky. Počkat, tak já začnu to, já půjdu, máme tam dole dřevo? Asi ne. Tak já jdu to, Tak na dělám sekírku a jdu na dřevo. Jo, já si vezmu moje věci. Stuff for mining, drinks, food, Jo, já se omlouvám lidi, já jsem trošku autista. Saša ví. Jo. Saša ví. Kurva. Takže všechno tady, prostě všechno, ale že úplně všechno je pojmenované. Počkej, fiček. Jedna z ADHD, Druhá s autismem. Já jdu teda dolů, protože tam mám ty věci. Počkej, mám si... Ne, já si neberu, já mám svoje kalhoty, to mi stačí. Já se ale nemusím si dát na čemu, vole. A já jdu teda... Asi rovnou bych mohla i tady ty vykácet, že? Protože tady bude ta farma. Tam bude ještě ta farma, tak to můžeš rovnou vykácet. Tak jo. Ty kácem jeden. To bylo cringe, sorry. Já budu normálně tady... Já do lesa. To bylo stejné jak si vole, že s tím Amigos. Jo. Já do lesa. No tak já bych tam absolutně nešla, vole. Co jsem chtěla? Jo, takže. A mám taky ty, jakože záhonky prostě stromu, tak to taky. Děláte si ze mě Já v tom nejdu, kámo. Jednoduše, tohle se všechno je do toho. Kam to dáváš? Tenhle si blbosti, tady to. Do té natural. Jo, je to tam. Kdo zavřel?
Asi jo. Já jsem zavřela. Tak. Tak jo. Jo, já bych ještě mohla udělat ty. Oh my god, uhlí. Tady ty styky. Tak. A jednu tu. Dobrý, tak jo. Uhlí. Můžem pak dát jakože to, já nevím, jestli to je dobrý nápad, jestli ti to líbí, ale jo, aha, ty máš dveře takhle, tak nevadí. Protože jak se tam dávají dolů takové ty, já nevím, jak se tomu teďka říkal, že na to šlápneš a to se automaticky ty dveře otevřou. Já to mám i ve svém světě. Nevím, no, ale... Že jako nemuseli by se tak strašně to... Vím, co myslíš, ale... A to tam mám jakože poházené, chápeš, jako ten aesthetic. Můžeme, I guess. Ale jako mě to nevadí zavírat a jako takhle. Dobré. Počkej tady. Jo, víš, co by se hodila pak? Cukrová třtina, že jo, to na mapy a tohle. A tady toho je jak na stranu. Ale už jsem hodila, takže já... No, skvělé, kámo. Já nemám se úplně jak dostat nahoru, takže já si musím nejdře vymyslet jakože cestu nahoru. Teď se mi zdálo, že začalo pršet, ale ne, nezačalo. No, já se vlastně můžu teleportovat, co? Je mi teďka došla jedna věc, koukej. No, sorry, já se jenom tebe teleportnu. Okay, tady. Jo, co? Nevím. To ale není, že mi moje zahrát. Ty věci zpátky tam. No, mám uhlí a takové věci. Jako kdybychom měli uhlí dost, jo? Kámo, další stek toho, nějaké ty. Že od zabití toho, tak mám hodně ohrad, jakože docela hodně. Jakože hodně. Hodně. 48. Cool. Takže to. Takže pak můžu udělat jakože můžu udělat takovou velkou ohradu a pak do toho můžeme nastavit nějaký ten malý domeček, jakože chápeš, jako farmičku. Jo, to je smart. Já jdu spát. Jo. Žerou to? Ne, nežerou to. Do prdele. Ne. To bych neudělala. And that is all from the first half of the pilot. Can't wait to see you next time.